neposledné celé této chvíli dopustil se krvi právního jednání a může proti vám být použít do trestního procesu. Dámy a pánové, kamarádi a přátelé, slyšeli jste výzvu diktátora Hamáčka. Bohužel podle výsledků demokratických voleb v roce 2017, kdy lidé si zvolili do čela multimiliardáře a psychopata, je v současné době bohužel demokraticky legální to, co po vás policisté chtějí. A pozor! Tito policisté zde přišli na rozkaz pana Hamáčka. Mnozí z nich, tak polovina, zasáhnout proti vám silou, proti vlastní vůli. Mně to vadí, prosím vás, dámy, pokud to nezvládáte, jděte domů. A já vás všechny prosím, abyste se otočili směrem ke svým policistům, protože to jsou vaši policisté. Zatleskejte jim společně se mnou a zasalutujte. Děkuji. Otočte se ke svým policistům. Děkujeme vám. Zasalutujte jim. Nejsme proti vám, jsme s vámi. Doufáme, že vy budete s námi. Policie hledá důvod zásahu. Prosím, rozestupte se. Takto. Prosím, rozestupte se takto. 20 členy skupiny. Prosím, rozestupte se takto. Za ruce se můžete držet. Držte se za ruce. Nasaďte si roušky. Prosím, roztáhněte ruce, rozestupte se. Přenášejte to. Protože ti policisté, kteří dostanou rozkaz vás být, vás minimálně z poloviny být nechcou. A my jsme tady přišli proto, abychom demokraticky a svobodomyslně vyjádřili svůj názor. Prosím o živý přenos. Vyzývám dodržování vlastních omezení při účasti na zhromáždění. Každý účastník je povinen používat ochranný prostředek dýchacích cest v souladu s mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 26. února 2021. Je povinností účastníků zhromáždění dodržovat pravidlo rukování ve skupinách o nejvýše 20 účastníků při zachování rozestupů mezi skupinami alespoň 2 metry. Slyšeli jste opětovné vysílání policie, která na rozkaz Hamáčka vás chce být proti své vůli. Prosím vás, chyťte se za ruce, udělejte živý řetěz, prosím, dva metry od sebe, nekřičme po sobě, prosím vás. To, že budete mít roušky nasazené pod nosem, asi těžko bude ta policie řešit obuškem. Možná za váma přijde. Nicméně udělejte řetěz, prosím, roztáhněte jej. Ukažte svou sílu vlastního sebeovládání, vlastní sebekontroly. Ukažme to, že my zvítězíme demokraticky. Demokraticky ve volbách změníme režim v této zemi a to je naše policie. Nenechme si ukrást naši policii. Pane, za tou kamerou. Důvod nutnosti dodržování podmínky a povinností stanovené krizovým opatřením vlády pro konání zhromáždění. Opusťte shromáždění. Vyzývám dodržování platných omezení. Nemáte tady co kouřit, opusťte shromáždění. Každý účastník je povinen používat ochranný prostředek dýchacích cest v souladu s mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 26. února 2021. Je povinností účastníků zhromáždění dodržovat pravidla rukování ve skupinách o nejvýše 20 účastníků při zachování rozestupů mezi skupinami alespoň 2 metry. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovací prostředků. Takže děkuji panu policistovi za to, že nám opět zapakoval. Policie České republiky se rozhodla tuto demonstraci zlikvidovat. Nevím, jak to zvládnete, prosím, sedněte si. Prosím, sedněte si. Používat ochranný prostředek dýchacích cest v souladu s mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 26. února 2021.
Je povinností účastníků zhromáždění dodržovat pravidla zhlukování ve skupinách po nejvýše 20 účastnících při zachování rozestupů mezi skupinami alespoň 2 metry. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Vyzývám policii České republiky, aby zasáhla v souladu s českými zákony. Máte tady před sebou občany, kteří nekladou odpor. Můžete si mezi nima procházet a žádat je o to individuálně, aby dodržovali veškerá opatření. Jakýkoliv kolektivní zásah bude trestným činem, který bude vyšetřován a příslušní policisté za něj budou potrestáni. Lidé tady sedí, nejsou ozbrojení, nejsou agresivní, vyjadřují pouze svůj nesouhlas a dodržují opatření. V případě, že budete zasahovat, žádám důkaz o tom, že nejsou 2 metry od sebe. To znamená, ukažte mi certifikovaný metr, který má jednoznačně 2 metry a je to potvrzeno státním kontrolním úřadem. Jinak bude váš, jakýkoliv váš zásah proti této mírové a pokojné demonstraci nelegální a ponesete si za něj veškeré následky. Takže dámy a pánové, tato dnešní akce nebude probíhat podle původního plánu, protože původní plán pana Hamáčka byl, že vás všechny zbije, natočí v televizi, jak vás bijí, jak vy se bráníte, jak dostáváte lidově řečeno čočku. České republiky jménem zákona dodržování podmínky a povinností stanovené krizovým opatřením vlády pro konání zhromáždění vás vyzývá dodržování platných omezení při účasti na zhromáždění. Každý účastník je povinen používat ochranný prostředek dýchací test v souladu s mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 26. února 2021. Je povinností účastníků zhromáždění dodržovat pravidla zhlukování ve skupinách po nejvýše 20 účastnících při zachování rozestupů mezi skupinami alespoň 2 metry. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Opět už se na vás chystají kluci v kuklách, takže prosím kluky v kuklách, aby si uvědomili, že proti ním nestojí fotbaloví rváči, nestojí proti vám násilníci, nestojí proti vám zloději, nestojí proti vám vrazi. Můžete individuálně můžete zasáhnout proti člověku, o kterém si myslíte, že porušuje nařízení vlády. Pokud porušuje nařízení vlády někdo individuálně, vidím tady dokonce pistole na gumové střely, paintballové pistole. Nestřílej, kamaráde, nestřílej, nedělej to. Nemusíš to dělat, vidím tě, nemusíš to dělat. Takže, dámy a pánové, ve jménu budoucnosti České republiky zazní píseň, která se poslouchá v pozoru. Prosím o českou státní hymnu. Prosím vás, abyste se otočili opravdu čelem k policistům a dívejte se jim do očí. Dívejte se jim do očí, dívejte se do toho auta, dívejte se do očí policistům a žádám všechny policisty, kteří uznávají zákony České republiky, demokracii a svobodu, aby vám zasalutovali. Protože my teďka budeme držet minutu ticha za všech 20 000 obětí covidu, které spolu zavraždila tato vláda tím, že odmítala více než rok jednoduchou a účinnou léčbu. Tajila ji před náma, mám o tom důkazy, mohu to kdykoliv zveřejnit a taky to zveřejním.
pánové v uniformách. Váš ministr se podílí na masové vraždě. A dnes já od vás žádám, abyste projevili respekt a úctu k těm zemřelým. Policie České republiky jménem zákona z důvodu nutnosti dodržování podmínky a povinností stanovené krizovým opatřením vlády pro konání shromáždění vás vyzývám dodržování platných omezení při účasti na shromáždění. Každý účastník je povinen používat ochranný prostředek dýchacích cest v souladu s mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 26. února 2021. Je povinností účastníků shromáždění dodržovat pravidla zhlukování ve skupinách po nejvýše 20 účastnících při zachování rozestupu mezi skupinami alespoň 2 metry. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Minuta ticha za oběti covidu a šance pro policisty zachovat si tvář sundáním helem a salutováním začíná teď! Z důvodu nutnosti dodržování podmínky a povinností stanovené krizovým opatřením vlády pro konání shromáždění vás vyzývám dodržování platných omezení při účasti na shromáždění. Každý účastník je povinen používat ochranný prostředek dýchacích cest v souladu s mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 26. února 2021. Je povinností účastníků shromáždění dodržovat pravidla zhlukování ve skupinách po nejvýše 20 účastnících při zachování rozestupu mezi skupinami alespoň 2 metry. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Nastal čas tomu pánovi, který nemá moc rozumu, vysvětlit, co jsou to 2 metry, takže to auto obklíčíme v 2-metrových rozestupech. Nešahat na auto, nešahat na auto, nechodit autu, 2-metrové rozestupy. Tak se předveď. Máš tam něco jiného? Jak se ti dýchá? Jsme tě neslyšeli, pustoj ještě jednou. Rozestupy, prosím, 2-metrové, zvedněte ruce. Neslyšeli jsme tě, řekneš nám to ještě jednou? Tato demonstrace neskončí policejním násilím. Tato demonstrace neskončí brutálním zásahem proti demonstrantům, tak jak si to naplánoval Hamáček a jak se na to teďka dívá na velkoplošné obrazovce. Tato demonstrace skončí tím, čím měla skončit. Na přímý přenos na mém Facebooku se dívalo 3500 lidí. To znamená, že 3500 lidí minimálně by tady bylo dnes, kdyby měli šanci projet. Protože neměli šanci projet, tak je vás tady 400, 300, ale jste ti nejodvážnější z odvážných. Projeli ti Hamáčku lidi z Ostravy. Projeli ti lidi z Třince. Projeli ti lidi z Pardubic. Projeli ti lidi z Přerova. Projeli ti lidi z Uherského Hradiště. Projeli ti krásné slečny z Liberce. Projeli ti lidi z Domažlic. Projeli ti lidi z Hronova. A co ty proti ním pošleš? Reprák?
Ty si myslíš, že se zastaví kvůli repráku? Tleskáme, pán jede domů! My tady nejsme proto, abychom bojovali s naší policií, to je naše policie. To je naše policie, kterou my si nesmíme nechat ukrást. To jsou chlapi, kteří, když na to přijde, skočí do studny a zachrání nás. Jsou to chlapi, kteří, když na to přijde, tak nás vytáhnou z hořícího auta. Ale jsou to taky chlapi, kteří ještě neví, na čí straně mají stát a jsou připraveni vás bít. Tato demonstrace právě nyní končí. Končí, odcházíme domů, protože právě začal zásah. Děkuji vám, dámy pánové, byli jste skvělí, vyslali jste skvělý signál. A pokud nás policie zablokuje při odchodu, já osobně vám otevřu cestu domů. Policie České republiky jméně zákona z důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt osob na veřejně přístupných místech vás souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než 2 osoby. Krizové opatření stanoví povinnost pohybovat se na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu 2 osob. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Policie České republiky jménem zákona z důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt osob na veřejně přístupných místech má souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než 2 osoby. Krizové opatření stanoví povinnost pohybovat se na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu 2 osob. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Thank you.
jste nemluvil s námi. A co může? Povinnost pohybovat se na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu dvou osob.
Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Hamáček je čeho, minister? Ani to neví, aha.
Jděte domů. Tak. Já vystoupím teda s dovolením, pokud se chceme bavit na této úrovni. Půjdeme se stoupnout za vozidlo, ano. Tak. A teď mě sdělte teda, proč mě kontrolujete. Z důvodu provedeného oznámení, že osoba Unihobby, což jste byl teda vy. Ano, byl jsem to já, k tomu jsem se přiznal, byl jsem tam bez roušky, ano, byl jsem tam. Nebuďte nervózní, že natáčím, to je úplně v klidu. Čím porušujete vládní nařízení? Vládní nařízení. Můžete mi to vládní nařízení říct? Já nejsem. Jaké zní? Já nejsem povinen vám. Nejste mě povinný mě. Vy jste mě povinný. Pokud mě chcete tady sdělit nějaký přestupek, tak jste mě povinný ten přestupek sdělit. A jste mě povinný sdělit podle jakého zákona a paragrafu se řídíte, prosím vás. To jste povinný. To se s váma klidně tady budu dát. Nejste povinný. Takže vy mě teďka podezříváte z přestupku, který vy mě nejste povinný sdělit. Jaký to je, že to je jenom vládní nařízení? Kluci, jaké to je vládní nařízení? Jo, kdybych se vás mohl zeptat. Nařízení, jak je vládní? Kdybyste mi řekl to znění toho vládního nařízení. A proč bych měl mít růžku? No, protože je to vládní nařízení. Ale jaké vládní nařízení? O který zákon se opírá toto vládní nařízení, prosím vás? Já nejsem povinen vám takové věci sdělovat. Já si myslím, že jo, pokud vy mě tady chcete, pokud vy mě tady říkáte, že já něco porušuju, tak jste povinni sdělit, který zákon já porušuju. Které vládní, přesně které vládní nařízení. Vy jste povinni mě to citovat. Tady úplně říkat, jo? Nemusíte, dobře. Super, pán nemusí. Ano. Druhý, můžu vás poprosit? Ve vozidle zelenou kartu platnou máte? Ve vozidle mám zelenou platnou kartu? Jo, tak dopadla, jo? Takže nám podejte tu platnou. Vám mám podat tu platnou? Ano. Tak bohužel to si budu muset asi vyzvenout do majitele vozu. Jo, což je moje matka a je to psané na firmu. No, jestli pochybila pojišťovna, já za to nemůžu, jo? Že tu kartu ještě nemáme. Jo, v každém případě auto pojištěné je, můžete si to ověřit. Jo, to si myslím, že není. Já vím, že jsou povinní, ale já za to nemůžu, že pojišťovna jedná jak jedná, jo. Pokud by pojišťovna poslala kartu, mám ji ve voze. Jo? Dobrý, to my vám neříkáme nebo říkáme. Super, jo? Dobře, tak teď se... My řešíme tady teď, no, tak to, ten, tak, měl, no, tak to pojďme řešit ten přestupek, jo, povídejte. Vy jste tam teda byl, nebyl... Ne, já vám říkám, já se přiznávám k tomu, že jsem tam byl a byl jsem tam bez roušky a chci vědět, proč vy tady... Teďka momentálně vytváříte, toto není zásah samozřejmě, že toto je úkon, co vy provádíte teď momentálně, jo? Takže mi řekněte, jaký úkon vy provádíte. Prověřujete oznámení, jo? Prověřujete oznámení, dobře, tak teď jste ho prověřili, já jsem řekl, že jsem byl bez roušky a vy mě řeknete, že porušuju nějaké vládní nařízení. A nejste mě schopni říct, o který paragraf, o který zákon se tady toto vládní nařízení opírá. Kdo ho vydal, proč ho vydal a jak se má dodržovat? My neříkáme, že nejsme schopni, my říkáme, tak mě to prosím, tak mě to prosím vás řekně. Jo, vy nejste povinni vám to sdělit na místě. Kluci, tak já vám řeknu jednu věc. Jo? Existuje krizový zákon, ten určitě asi znáte. Znáte nebo neznáte krizový zákon? Víte, který je krizový zákon? Já
elektry. Já myslím, že to je zbytečné. Já myslím, že to není zbytečné. Už jenom z tohoto důvodu, že vy tady šikanujete lidi. Takže to není zbytečné. Pokud vy mě chcete vykládat a chcete někdo. No, prověřujete. Dobře. Já jsem se přiznal. Ne, já jsem se přiznal pouze k tomu, že jsem byl bez roušky. Já jsem nepřiznal vůbec nic, že jsem porušil. Já se vás tady táži už po několikáté, co jsem porušil. Dle jakého zákona, dle jakého paragrafu. Kluci, říká vám něco zákon 240/2000 sbírky zákonů o krizovém řízení stavu státu. Nejste? Já myslím, že jste povinný. Pokud vy mě tady vyzýváte, nebo mě tady říkáte, že něco porušuju, tak jste povinni mě sdělit, co porušuju. Z jakého zákonu, jo, a z jakou účinností to porušuju. Jo, to jste povinni. Jo, takže já vám řeknu, že v tomto zákoně je paragraf 31 odstavec 4, kde já můžu tady toto všechno odmítnout z důvodu ohrožení zdraví a tady tohoto veškerého ostatního. Jo, je to paragraf 31 odstavec 4. Jo, na tento se odkazuju já, že toto odmítám to, ano. Ano jsem. Jsem invalidní důchodce, třeba by vám řekl. Jaký? Já jsem povinný nosit u sebe doklad. Vy máte pravomoc zkoumat můj zdravotní stav? Kluci, jste nebo nejste? Jste nebo nejste? Proč mě tady vyzýváte, aby vám já dal nějaký doklad? Já jsem vás nevyzval, já jsem se vás pouze zeptal. Já to mám nahrané. Já jsem vás nevyzval. Já to mám nahrané. Dobře, jo, teď je další zákon. Kluci, víte, kdo tady toto usnesení vydal? O tom, že je povinnost nosit roušky? Řekněte, víte, kdo to vyznal? Nebudete se mnou o tom bavit, tak já vám to řeknu, abyste to pro příště věděli. Toto usnesení vydalo Ministerstvo zdravotnictví jako správní úřad. Víte, co říká paragraf 38 krizového zákona? Že v krizovém řízení státu žádný správní orgán nesmí žádné nařízení vydávat, tudíž toto nařízení je neplatné. Jo, teď jste poučení z mojí strany, takže já jsem se ničeho nedopustil. Ne, já si zatím nestojím. Zákon je, pánové, jenom jeden. Jenom jeden. Oznámíme na správný orgán. Jasně, já jenom, abyste věděl, že jsem vás teďka momentálně poučil, tak jak vy jste mě poučili. Jo, že budu oznámen. Úplně nesmyslně budu oznámený. Dobře, tak mě oznámte. Jo? Ale mě nezajímá. Ostatní lidi, když budou tady skákat z mostu, protože jim to vláda nařídí, tak já budu skákat taky. Vy si stoupnete na ten most a vláda vám nařídí skočit do té Moravy, tak tam skočíte? Neskočíte, že ne? Tak já tam taky neskočím, protože já ty zákony znám, co ta vláda porušuje. Jo? Já jsem se žádného přestupku vůbec nepřejmenoval. Já jsem tím skokem z mostu. Aha, no tak vidíte to. A když já se dopustím přestupku proti tady těmto paragrafům, že si nasadím ten hadr, co máte vy, tak už je to v pořádku? Ano. Aha, tak to už je v pořádku. Dobrý, tak tím pádem, pánové, s váma končí. Budete tady něco zapisovat, nebo budete činit další úkon, nebo mě teďka propustíte? Věc bude oznámena, ti jsme vás poučili. Super, dobrý. To končí.